Steak. Takže všechny vás vítám u dalšího Let's Play skupiny Stay Steak. Já jsem Katamurlok a dnes hrajeme hru SCP Containment Breach Slender Mod. Vypadá to dost zajímavé, jak se do toho hned pustíme, necháme intro. Takže podle všeho se má změnit celá ta budova, jako ten Containment Breach. Má tam být teda Slenderman místo těch SCP. Místo těch dokumentů tam mají být takový ty výkresy, který sbíráte ve Slender hrách. Co ještě? Jiný NPC, jiný ty itemy, že třeba místo masky bude nějaká maska. No, uvidíte sami, Master's Bulby vysvětluje. Hodně se mi líbí, jak je udělaný to menu, které jsou jakože Slender obrázky a do toho hraje Slender hudba, to je takový pěkně udělaný. OK, tohle je pěkná cela. Takže fakt hezká. Černá se šedou. Pěkná kombinace. Wow. Takže rádio má mít tři písničky, které jsou s ním nějak vázaný. Nějaký ty easter eggy. Jo, a že ty dokumenty jsou teda vyměněný za kresy z těch. Tak jo. Jinak se rád, že to točím ráno. Možná budu znít trošku divně. OK. Ten má určitě hodně věcí na práce. Slenderman. Co to sakra je? Je tohleto Slenderman? Co je tohleto? Ale má značkovou bundu. OK, ho. Nazdar. Tady pěkně udělaný. Zajímá, jestli to bude fungovat stejně jako 173, že se na ně musíte koukat, anebo naopak musíte utíkat. Se asi brzo dozvíme. Sakra. Teď jsem hodně vyděšený, protože nevím, co od něj mám čekat. Yeah, always watch his no eyes. Co to sakra je za zvuky? Co to je? To je narozeninová písnička. No tak to ne. Okay. Teda se nic není, co? Je tady strašná tma všude. To ani v normálním SCP taková nebyla. U 173 jsme to mohli poznat tím, že se něco šoupalo. Jak poznáme, že přichází Slenderman? Možná šumění nebo tak něco, ale... Asi fakt všechno brzo uvidíme. Ceně. OK, já půjdu nejdřív do těch ostatních chodeb. Musím najít nějakou menší místnostku, která se bude zdát bezpečná. Starakev. Já určitě nemám ten keycard. Tak mám. OK, jdem se kouknout, co je Starakev. Jsou tady ty původní SCP, nebo? Já vůbec nic nevidím, je tady úplně hrozná tma. A... OK. OK! A...
to kurva je? To sakra je. Je to rychlejší než já. Běž. Běž. Do prdele, do prdele. To šumění je tak hrozný. Takže to byl Slenderman tamten, nebo co to sakra bylo? Paying attention. Co? Achilles? Zdá se mi teda bolí tam. Ne, aha, ok. Wow. Zkusím jít sem. Sakra, tohle jsme stalo už v původním containment breachu. A to jsem tam byl navždy, doslova. Se 40 minut jsem tam... I can see you, ok. Fuck. Kam teď? No aha, tak jenom sem. Může to všude jim přestat. Tak, takže teďka nebudeme mít intro. Dáme si White Face. Zkusíme Keter. OK. Tak aspoň, že už to máme za sebou. A v tom původním Quantum Breachu byl tenhle ten chlapík, co vás uvěznil. O něco děsivější, to byl takový... Jak to říct? Dalo by se říct, že dědek. Prostě vybral staře a prostě hrála tam děsivá hudba, bylo to celý třeba červený, slyšeli jste hrozně dlouho nějaký hučení a prostě tam byly normální lékačky, že vám skákal do obličeje, tekal mu spousty krev a tak, tohle to nebylo tak strašné. I když pořád to byl chlapík s brýlema, který měl sešitou pusu, takže OK. Dá, kurva. Zorientoval, kde jsem. Měl bych mít gas mask? Vždyť ne. Pojď si ten list. Už to taky nemám rád. Co pak to máme? The Tallman. Tak to jsem ještě neviděl v žádný hře. Tallman. Co se stane, když těch listů posbírám 8? To bude jako konec hry, nebo? V normálním SCP myslím, že jsme měli utíct, ale... Mám tady dělat to sami? Snažím pustit nějaký rádio, nebo tak něco? A nic to nedělá. Když zmáčknu nějaký čísla, jak by to mělo měnit stanice. Ale... OK, nemá. No. Jak baterky teďko nepotřebuju. A kapičky do očí si dám. OK.
Takže keycard. Nějaký další list. Říkajte, že tady nic není. V pozadí ty GPSky píča. Okay. Ah, list. Já to věděl, že tady je. No. Já to už jsem měl. Fellows. Čekáš, kolik jich mám? Mám jich 5, OK. Já nesnáším, když se mi zavřou dveře do ksichtu. Hele, kachna! Kachno! Počkej, mě to ukazovalo, že jí můžu... Ne, nemůžu. No neba. Tak jak se ti daří? Mám místo očí pentagramy? Asi je jí dobře. No, dělají pusto. Au. Ještě. Ale ne. Zavřít. Sakra, kde je? Co jsem to sebral? Co jsem sebral teď? Vem to. Sakra, mám plno. Musím vyhodit nějakou sračku. List. Další list. Jsou všechno dokumenty. Ano tak. Navigaci stejně nepoužívám. Ne! Říkal jsem, že navigaci nepoužívám. Dobrý. Okay, hell. No, jdu to zkusit. Jo, tohle je taková ta kramena, do který vždycky vlezu a něco mi to udělá, co? Ne, že bych se na to nějak cítil teďkon extrémně. A není tady aspoň nějaký papír, který bychom mohli využít? Ty zvonečky. Sakra. Charu sem třeba. Jsem naposledy našel marihuanu. To není ono? Hire security. Myslím, že je za mnou. Ne, už zase tenhle ten úchyl. Dáte to. To ne. Sakra, co mám dělat? Sakra, co mám? Ztratil jsem. Očividně to vypadá, že Slenderman je tohleto a nic jinýho. Že na sobě nosí oranžový tričko a... Uj, co? Zveří! OK, aspoň už vím, jak vypadá pravý Slenderman. Ale já myslím, že na tenhle svoji to stačí. Já s vámi loučím. Je to docela zajímavý mod. Akorát jsem úplně nepochopil, kdo byl ten chlapík s tou maskou, ale to je jedno. Tenhle ten samotný Slenderman byl asi děsivější, bych řekl. Takže vyzkoušejte si to, není k tomu potřeba SCP Containment Breach, prostě stáhnete Slenderman sám o sobě. A já se s vámi teda loučím. Stay Snake!